brány, pojďme, obsadíme hráče. Dominiku, nahrávej, nechoď sám. Pojď Peťo, dej to ještě víc dopředu. Petře, postav si to. Napadej, Jirko. Tak on si puštěte míčku. A jdi. Klika přijde. Jedem, běž. Dobrý, háže back. Dané, házej. Můžu nevypouštět toho Marek, je tam rychle, házej. Áďo, pojďte dostupte hráče. Adam tam jde. Pojď, Áďo. Mají oni. Pojďte, obsadíme. Marku, tady, Jirko, vepředu jsou hráči, pojďte. Dané, si mi back. Nechoď mi to. Honzo, vení, pojď, jde. Honzíku, otočte se. Honzíku, půlka stačí, jo, půlka. Pavle, jaký hráče si najde, jo. Honzi, pojď. Po zemi budou mít. Pojď ještě. Tak pojď, Dané. Zatáhni to. Jedem. Hraj. Pomož mu tam, jsou tam dva hráči. Mají rohy. Kluci, Honzíku, Pavle, pojď taky, pojď. Pavlíku, pojď k bráně. Pojďme, hraje. Dobrý, další. Marku, hráče. Pojďme. Kluci, pohyb, jo. Rozhejbem to, Honzíku, pojďte. Pojď, Dané, pojď sám. Pojď, Pavlíku, Pavle, pojď. Jirka je na druhé, když tak. Adam to má výborně, Aďámku. Marku, nespí. Pojď ještě, Honzi, pojď, dohraj to. Dominiku, pojď, dobrý. Super, výborně, kluci. Tak, jo. Hezky, Adame. Hezky. Tak, musíte hrát, jo, musíte běhat. Obsazujte. Dobrý, Dane. Pěkně, postavíme to na roh, jo? Tady je hráč. Honzi, zvedni to, jo. Kluci, náběh jako, ať vodí před bránu, pojď před bránu. Honzi, lepší rozběh. Tak a stejně, jak máme to líč. Hráče, přitom jsou. Jo. Hrajte, napalte to. Honzo, chytni. Couvej. Kubičko, dívejte se. Honzik má, jdi před něj. Jdi brankářovi. Ještě hraj, Saďo. Dobrý, hážou oni, pěkný. Honza! Tak jde. Honzi, přitlač. Vykopni dopředu. Jirko, běž. Škoda. Výběh, Honzo, ale je to pěkný, jede. Znova, Adam. Hráče. Dostane potlak, Adam do lejny. Pojď, Adam. Honzi, musíš. Dej si brankářem. Hraj ti dál, ale nezastavuj se, prosím tě. Hraj. Radku, jedem. Jirko, Adame, dopředu. Honzi, ty nestačí od komu Pojďme do prostoru. A je, díky. Pojď, Matyáši, pojď. Lucko, dopředu. Hop. Připraví se třetí útok, postaví dvě. Honzi, veď ten míč, nezbavuj se toho. Adame, vzadu. Lucko, hraj. Tak a uteče. Jdi, Adame. Ještě hraj. Adame, vystřel si to. Bez si střídat. Radku, Adame, Marku. Jirko, Adame, střídat, Lucka. Adame, Aďo, pojď. Radko, na brankáře běžte, útočíme, Dané, běžíme tam. Kubi, hráče, Kubičku, tady pojď obsadit hráče. Hezky! Petra, Aďo! Pěkně. Dané, obrana střídá. Matyáši, výborně. Pojď, Kubi, pojď. Obrana Radku s Luckou. Běžte do obrany. A hráče. Radku, co jsem říkal? Nebudeš mít hráče. Ještě! Dobře, Honzi, teďka, dobře. Tak hrajeme, kluci, hned od začátku. Pojď. Marku, do něj, nemůžeš to tady dělat. Výborně.
Kluci, pojď! Pavle, co jsem říkal, do sekund. Pojď ještě! Výborně, Honti, hraje! Běžte dál. Kubidita, vystřel! Darek, je! Darek, je! Pojď, Jirko! Pojď, Pavle, pojď! Přirávka přijde, Marku, na jaký straně hraješ? Vem to na sebe, klika! Marku, hráče, není! Ještě hraj! Jirko! Hontíku, hrajte! Jirko, hraješ na táhle tu stranu. Honti, oni dělají chyby, vy musíte dostupovat. Jeden, hraješ! Marku! Adam, jedí prostor, Pojď, Adame, pěkně hraješ. Jeď! Jedem, puš to, Marku! Ještě hraj musí hrát pořád, Tak, házíme. Tady hodí Dan, nabíháme. Dan hodí, Adame, ty nabíhej, si útočí, pojď. Obsad. Dané. A zrychluj, teď. Dobrý. Výborně souboj. Tak, připravíme. Útočnící.